kapitola 0 až 15 a strana 13. Podíváme se do prvního cvičení a přečteme si zadání. Čti, nakresli na osu, spočítej, napiš a odpovídej. Tak, nejdříve se podíváme na pergamen, co nám zde Matýsek vysvětluje. Na sále je 10 masek vodníků, masek princezen je opět více. Aha, tak on nám chce vysvětlit, co to znamená opět více. Opět více znamená, že nejdříve musíme mít stejně a potom k tomu při ještě pět přidáme. Když máme o více musíme vždycky přičítat. Tak se na to podíváme, tady je zadání podobné, vlastně stejné, takže si to přečteme znovu. Na sále je deset masek vodníků, masek princezen je opět více. Kolik masek princezen je na sále. Máme tady otazník, tak se musíme hezky zeptat. Znázorníme si to na číselné ose. Vodníci. Je jich zde 10. takže já si vynesu 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, moc rovně se mě to nepodařilo. Obtáhnu desítku. Princezny. Tady jsem ještě zapomněl tu desítku napsat. Deset. Princezny. O více. Čili jak jsme říkali na začátku, nejdříve stejně. Čili musíme mít deset. Ještě obtáhnu. Deset. A teďka k tomu přidám to o více. Tady je to opět více. O jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět. No a kolik to je? Spočítáme to. Deset. Opět více. A pět rovná se patnáct. Se mi ještě připíšu tu patnáctku, abych to věděl. Na sále je patnáct masek princezen. Podíváme se na druhou slovní úlohu a zrovna přečteme. Na sále je deset masek indiánů, masek bílých paní je o jednu více. Kolik masek bílých paní je na sále. Indiáni. Deset. Urgh. Nějak se mi to nedařila ta čára rovná. Zapíši deset. Bílé paní. O jednu více. Musíme tedy, o je to o více, přičítat, přidávat. Takže přidáme jednu. Takže nejdřív musí mít stejně 10 a ještě o jednu více. Spočítám si to. 10 a o jednu více rovná se 11. Na sále je 11 masek bílých paní. Takže v prvním cvičení jsme se seznámili s pojmem o více. No a půjdeme se podívat do druhého cvičení. Přečteme si zadání. Použij do počítadlo. Spočítej a napiš. Takže do počítadlo. Si jen tak zhruba načrtnu a teď se podívám, co mám dělat. Matýska, čili ten kolíček s tou šipkou, si dám tak, aby mi ukazoval na jedenáctku. Jedenáctku složím z desítkového a jednotkového pásku. No a kolik mě ještě do jedenácti chybí? No vůbec nic, zaplnil jsem to úplně celé, takže jedenáct rovná se jedenáct a jedna. Kolíček nechám v matýs, jedenáctce matýská. nechám tam desítkový pásek, a kolik mě ještě bude chybět do jedenácti? No, tu ten jednotkový pásek, který jsem, jsem vindál. Jedeme dál. Matýsek zůstává stále v jedenáctce, nyní ale už vindám jak desítkový pásek, tak jednotkový pásek a vložím tam devítkový pásek. 9. No a skůdu zkoušet, jak velký pásek se mně vejde ještě do té mezery. No pokud budu zkoušet dobře, tak by se mě tam přesně měl vejít pásek s dvojkou. Takže 11 rovná se 9 a 2. No a takhle budu pokračovat stále dál. Vindám. Matýska nechám v jedenáctce, vemu si osmičkový pásek a budu zkoumat, kolik se mě, jak dlouhý pásek se mě sem ještě vejde. Nyní bych měl přijít na to, že je to pásek dlouhý 3. Takže jedenáct rovná se 8 a 3. No a vy můžete stejným způsobem pokračovat ve zkoumání v dalších úlohách. Takže jsme si prošli celou stranu 13.